Martin Svědík, skoro to vypadá, jako by přivezl do Olomouce dnes dva týmy dvěma autobusy. V tom prvním seděli ti, kteří hráli druhý poločas. To se úplně nelíbilo, Martine, ne? Máte pravdu, my jsme to riskli a vzhledem vlastně k důležitosti toho čtvrtečního utkání vlastně, tak jsme chtěli pošetřit nějaký hráče. Vsadili jsme na to, že v Budějovicích v podstatě z toho prvního poločasu hrálo pět hráčů, takže nějaký ty vazby mohly fungovat, ale bohužel já si ani nemyslím, že týmový výkon, ale ta kvalita těch jedinců vlastně a ty individuality, tak bylo strašně znát potom, když tam druhý poločas přišla prostě ta kvalita a první půli my jsme ztráceli balon za balonem, nebyla snad chyba ani v organizaci v obranné fázi, ale v tom, že jsme právě v té útoční ztráceli spoustu balonů a sami jsme si k mě nabízeli vlastně standardní situace, penalty. Tu vlastně potom, tak taky bylo vlastně po naší ztrátě a z naší strany opravdu ten první poločas nebyl v pořádku z žádného hlediska. Myslím si, že do té druhé půle prostě jsme hned nečekali, poslali jsme tři kvalitní hráče, ať už to byl Milan Petržela, Havlík, nebo Ondra Mihálík a celý se to zvedlo prostě. Bylo vidět, že to mužstvo i po tom gólu na 1-1, že si jde za tím vítězstvím a pak si myslím, že jsme si to zkušeně pohlídali. Není alarmující trochu ta závislost na Markovi Havlíkovi? A tak dneska to nebyl jenom Marek, ale myslím si, že Pišta Mihálík tomu obrovsky pomohl tomu vlastně Milan Petržela. Takže to jsou všechno kluci. Je to v podstatě jasný, mě jenom mrzí vlastně, že ty kluci, co dostali vlastně šanci, tak to nevzali za pačesy, protože my potřebujeme tohleto, aby nám pomohli v tomhle tom, že ten program je velice náročný a potřebovali jsme ty síly pošetřit, to znamená, jsme třeba ani neplánovali nasazení některých našich hráčů, neplánovali jsme to, aby Standa Hofman třeba odehrál celý zápas, ale nakonec prostě zase jsme šli za výsledkem a povedlo se nám to a vyplatilo se nám to. Zeptám se na Vlasie Siňavského. Není tajemstvím, že hráči si na vás musí trochu zvykat, respektive na vaši náročnost. Na něj to neplatí, proč? Je velice pozitivní a vnímá vlastně to, co mu říkám. To znamená, že on, i když mu třeba vynadáte nebo tohleto, tak prostě jsem neviděl na tom hřišti, že by znervózněl, ale pořád vlastně pracoval na svojí hře a v podstatě, i když první poločas taky nebyl úplně to, tak druhý poločas, ale zase já si myslím, že to přišlo s tou kvalitou, co mu tam přišla, tak samozřejmě i pro něj potom si vznikaly nové situace a nové vlastně jakoby věci, který, do kterých on se mohl dostat a ten první gol připravil úžasný. Děkuju. Taky děkuju.